In the year 2351, we discover Baltaris, an exoplanet located thousands of light years from Earth. Buried beneath the silica crystals, we found Baltarium, an element so unique it has the potential to power our society for generations to come. When we first landed there, we thought we were alone. We could not be more wrong. Hra Silica se odehrává v nedaleké budoucnosti, kde lidé narazili na planetu Baltarus. Na té planetě narazili na materiál jménem Baltarium, pojmenované podle planety, a mimo jiné tam taky objevili místní zvěř, takzvaně. Lidstvo v tuhle chvíli je rozděleno mezi dvěmi frakcemi, a to je Kentauri a Sol. Sol jsou samozřejmě ve sluneční soustavě a Kentauri jsou na planetě orbitující Proxima Kentauri. Tyhle frakce doposud fungují spolu v míru, vztahy jsou v pořádku, ale vlastně díky tomuhle materiálu, který má vysokou hodnotu pro lidstvo, tak Sol, který začali to těžení, si to mimo jiné drží hlavně pro sebe. Díky tomu Kentauri vlastně jakoby z toho netěží tolik, co by mohli, a začínají politické tenze. Po nějakém čase vlastně tohle se projeví v otevřeném boji, kde první bitva začíná na povrchu Baltarusu a celý se to zvrhne a už je to potom vlastně otevřená válka. To je doba, kdy se vlastně odehrává tahle hra samotná. V té době, kdy vlastně se jedná o tu otevřenou válku. Mimo jiné, ty místní příšery taky nechtějí, aby tam ty lidé byli, protože je to vlastně jejich domov, a bojují o svoje území. Takže v jednu chvíli je možné se setkat se třemi frakcemi, dvě frakce lidí i vetřelci. A hra je hratelná jak v RTS režimu, to se dá porovnat k něčemu jako je Duna 2 nebo StarCraft, tak i FPS režimu. A to je něco jako Battlefield, Counter-Strike a podobně. Když hraju jak FPS, tak je to plnohodnotný. Není tam něco, co je to tak napůl RTS nebo napůl FPS. Opravdu skutečně hraješ to komplet FPSku. Je tam i realistická balistika a podobné věci. Takže můžu naskočit do vozidel, můžu běhat jenom jako pěšák. Když hraju RTSko, tak stavím budovy, stavím vlastně těžební stanice, mimo jiné ovládám všechny jednotky, pochopitelně. Toto je samozřejmě hratelný celý i v multiplayeru. A když hrajou nějaký hráči na tvé straně, tak můžeš jim dát vlastně příkazy, kam mají jít, co mají dělat, a oni tohle dostávají tak, jako kdyby to hráli v single playeru a tyhle příkazy jim dávala umělá inteligence. Když nehraje nikdo jako commander, ten RTS hráč, když to nikdo nehraje jako za tuhle roli, tak automaticky to přebírá umělá inteligence, na které samozřejmě budeme ještě dál pracovat. Takže je schopná to stavět, ty jednotky, přesouvat se do vyšších technologických týrů, stavět jakoby ty jednotky, posílat je, těžit a podobně. Režimy, které lze hrát, jsou Strategy, Prospector a Arena. Arena je v podstatě Deathmatch, to ještě se trošku změní v průběhu Early Access. Prospector se dá považovat trošku jako takovej tutoriál, protože začíná člověk jako pěšák a je tam nějaká taková progresivní mise. A strategie, to je v podstatě takový flagship herní mod té hry, což je přesně, kde se odehrává to, že jedno to hraje jako RTSko a ostatní to hrají jako FPSko. To je podobný třeba ke hře Natural Selection 2. Celý průběh strategické hry, teda strategy game mode, je tak, že začne hra, commander začne stavět budovy, stavět jednotky
a ti FPS hráči v tuhle chvíli vlastně proskoumávají mapu. Funguje tam Fog of War, takže musí vlastně proskoumat mapu, najít, kde je Balterium v případě lidí a hledají vlastně i, kde jsou nepřátelské frakce. Mimo jiné je tam i různě rozmístěno po mapě, například bunkry, nějaký stanice a takovýhle věci, které můžou vlastně pomoct v boji. Bunkry obzvlášť, protože ty jsou vlastně nějaký takový defenzivní pozice, takže určitě stojí za to je zabrat. Ty hráči, kteří dělají ten prvotní průzkum, takhle prozkoumávají ten prostor a potom, jak vznikne boj, tak vlastně jako ten boj je taková ta klíčová fáze. Pokud zemřu jako FPS hráč, tak se vlastně znova respawnuju buď v headquarters, to je ta hlavní budova, nebo v kasárnách. V kasárnách si můžu vybrat vlastně jiný loadout jako lidi a alieni, vetřelci, to mají tak, že se vlastně přepínají do jiných existujících jednotek. Takže u těch lidí ty si můžou vybrat různý loadouts, začnou s SMGčkem a můžu si vybrat rifle nebo takový jako Balterium rifle, což je hodně silná zbraň, i samozřejmě sniper například. A můžou libovolně nastupovat do vozidel, i na nich skákat, lézt na ně a tak dále. A koumají to prostředí. V bitvě samotné, tak tam už je to hodně o tom, vlastně, jaký jednotky jsou proti jakým jednotkám. Takže když mám tank, tak platí balistika, takže když trefím ten pancíř na nízkém úhlu, tak se to odrazí. Když ho trefím napřímo, tak prostě dojde k penetraci. I tohle tam hraje roli. Spolupráce mezi komandrem a FPS hráčema funguje tak, že komandr dává těm jednotkám, buď je to hráč nebo AIčko, to nevadí, jim dává příkaz jako každé jiné jednotce. Vidí samozřejmě je zvýrazněně, že jsou to hráči, takže samozřejmě hráči je lepší dávat nějaký zajímavější úkoly nebo lepší úkoly, které zvládnou hráči líp než umělá inteligence. Nicméně vidí je, selektne je, dává jim příkaz, kam mají jít, co mají dělat a tak dále. A zároveň tihle hráči samozřejmě dostávají ten příkaz jako waypoint. Oni vidí, co mají dělat od toho komandra. V rámci bitvy, momentálně to tam ještě není, ale ty FPS hráči můžou buď pingovat skrz prostřední tlačítko komandra, říct mu, tady se něco děje, nebo mimo jiné můžou samozřejmě psát textem, bude tam i voice chat. Tyhle věci ještě samozřejmě se budou vyvíjet v rámci Early Access, jak vyjdeme. RTS hráč staví výzkumnou stanici a v ní zvyšuje vlastně úroveň technologie pro tu danou stranu, která mu dává k dispozici lepší jednotky, pochopitelně. Takže v tom základu má třeba jednoduchý pěšáky, když postaví Light Vehicle Factory, tak v ní může postavit jenom Light Quad, což je taková bugina rychlá, na průzkum a proti jednotkám pěchotním jednoduchá. Nebo potom i heavy quad, trošku silnější, až po tanky. Ty tanky samotné mají taky různé úrovně, jsou tam vlastně nějaký základní tanky, je tam hover tank, který dovede i skákat, i levituje nad zemí a podobně, je na tryskách. Potom je tam railgun tank, ten je taky na tryskách. Tady tenhle už je hodně silný, má rakety jako secondary fire, až do úrovni siege tank, který je určen na destrukci báze. Tady ten tank je obrovský, nemá žádný secondary fire, takže nemůže zůstat bez obrany. Takže tam taktika rozhodně je v té hře. Jestli nechám prostě nějakou jednotku, která je velmi silná, ale nedovede se sama bránit, nechám ji v otevřeném prostoru, nebudu ji nějak bránit jinýma jednotkama, tak pravděpodobně o ní přijdu. Samotný scale jsme se snažili pohybovat v reálných mezích to, co by člověk očekával v nedaleké budoucnosti. Takže ty továrny jsou ve skutečné velikosti. Bavíme se o cca 100 až 120 metrech. Veškeré budovy mají interiér, do kterého se dá vlézt, dá se bránit z něj, potažmo i schovat, když je báze pod útokem. Takže i všechny věci na těch bázích, nějaký barely, krabice a takovéhle věci slouží k tomu, aby v FPS režimu jsem se za ně mohl schovávat a vlastně střílet takzvaně zpoza rohu. Taky například těžební vozidlo. Tohle vozidlo je veliký jak ty budovy v podstatě, takže ono dá se do něj vlíst, dá se projít interiérem a dá se potom i ovládat. A tohle vozidlo samozřejmě je taková svým způsobem nepříjemnost, že hned na začátku hry máme prostě obrovské vozidlo, které musíme bránit, ale samozřejmě tohle vozidlo snese toho hodně, takže na začátku hry prostě to proti tomu nic moc neudělá. Ale později už opravdu musíme dbát na jeho obranu. Platí tam samozřejmě Fog of War.
To je, že nevidím celou lokaci jakoby najednou. Musím ji vlastně prozkoumávat. A vidím jenom tam, kam moje jednotky nebo budovy aktuálně vidí. Takže když nějaká jednotka je mimo Fog of War a není vidět z pohledu i ostatních jednotek, tak ji tam neuvidím, jakoby ten komandr. Ještě k tomuhle je taky další funkce, a to je schovávání, takový concealment takzvaně, což je, že jestli ta jednotka se pohybuje vedle skály nebo vedle nějakých jakoby, terénní jako nějaký skály, teda kameny nebo něco takového, tak může být schovaná. A tam platí potom, že opravdu musí být line of sight. Jinak vlastně, když je jednotka na vrchu nějakého skalného útvaru a dívá se dolů a Fog of War to tam odkrývá, tak pokud ta jednotka není concealed, že není vedle té skály přímo, tak může být viditelná vlastně bez toho, aniž by byl přímý line of sight. Takže toto je takovej ten kompromis mezi RTS a FPS. Co se týče alieních jednotek, tak ty mají vlastně celou škálu různých jednotek, které všechny umí chodit po stěnách. Takže oni dovedou i po stropě a tak dále. Teďka, ty jednotky jsou ty základní kraby, pár střel, člověk je mrtvej, ale potom se dostáváme do takových tanků, které jakoby dovedou střílet samozřejmě například z takového ocásku. A to dovede dělat už slušný damage i vůči tankům. A dostáváme se až do takové obrovské příšery jménem Goliath, která dovede se kutálet, má velmi silnou vrstvu kůže, která ji chrání. A je vlastně jako taková, něco jako ten siege tank pro lidi. Potom se dostáváme až do úplně té nejvíc ultimátní jednotky těch alienů, což má být nejsilnější jednotka ve hře, která tam ještě není, ale bude tam v rámci nějakého updateu v Early Access. A ta je vyšší než ta nejvyšší budova pro lidi, takže nejvyšší než továrny se běžně pohybujou. A ta je Base Destroyer, zkrátka. A to je, má tam být jenom jedna pro tu danou stranu, nemůžou jich postavit víc, bude pomalá a bude to reprezentovat takovej ten finální krok alienů, že jestli lidi proti tomu nemají opravdu velkou obranu, tak pravděpodobně proti tomu prohrajou. Takže ty alieni ze začátku jsou kuproti lidem, který staví ty budovy víc blízko sobě, tak ty alieni je staví vlastně naopak dál od sebe. Oni se vlastně chtějí co nejvíc rozprostřít po té mapě, protože ty jejich budovy jsou vlastně malé, ale jsou taky i slabé, takže když přijede tank, tak nějakou takovou budovu sundá poměrně rychle. Když to nějaká taková obří továrna toho snese opravdu hodně, tak ty vetřelci vlastně spoléhají se na to, že se rozprostří po té mapě jako takový virus svým způsobem. Momentálně to AIčko tohle úplně takhle jakoby nedělá, ale v rámci samozřejmě Early Access v nějakým updateu tohle tam bude. Když se bavíme o tom Early Access, tak rozhodně máme v plánu tři hlavní velký updaty. Posloupnost ještě bude jasná při vydání. A to je, jednak se bude soustředit právě na přidávání leteckých jednotek, které jsem teď doposud nezmínil. Takže budou tam letecké jednotky jak pro vetřelce, tak pro lidi. Bude se soustředit na lepší loadout pro lidi. Teďka ten systém je takový, jako by docela takový základní. Bude tam ten systém taky vylepšený. Potom máme update, který se bude soustředit na editor. Bude tam editor pro modování nějaký. A mimo jiné, tam bude hlavně velmi silné vylepšení AIčka, jako umělé inteligence, jak pro ty strany samotné, tak pro ty individuální jednotky. Ale plus samozřejmě lokalizace, co by člověk očekával. Takže to jsou ty plány, které s tím jakoby máme v tuhle chvíli. Servery máme vlastně hostovaný klientem, to znamená, že každý hráč si může spustit vlastní server, ke kterého si může přizvat kamarády, může se kdokoliv další připojit. A důležité je, že tady v tomhle se dbáme na to, aby fungovaly i vysoký pingy. Takže když například bych hrál se svým bratrem, který stále žije v Austrálii, tak tam ten ping je poněkud veliký, 300 milisekund, takže i díky tomu vlastně jsem chtěl, aby tohle šlo, protože občas si zahraju i s ním. V multiplayeru můžou hrát maximálně cca tak 16 hráčů, spíš to ale hodně záleží na připojení toho, který to vlastně hostuje, ten server. Jestli má velmi rychlé připojení, může jich tam být víc. Jestli má nějaký standardní, pomalejší připojení, tak jich tam spíš bude míň. Tohle se samozřejmě, ještě to není 100% odladěný a tyhle věci se budou samozřejmě vyvíjet v rámci Early Access. Ale směrujeme to na těch 16 hráčů.
Ještě něco bych řekl klidně o sobě. Já jsem vlastně narodil se tady v České republice a když jsem měl 4 roky, tak jsme se odstěhovali vlastně s celou rodinou do Austrálie. Tam jsem vyrostl, studoval jsem Bachelor of Electronic Arts, kde jsem se naučil stříhat filmy, manipulovat vlastně jakoby ve Photoshopu například obrázky a takovéhle věci. A mimo jiné jsem pracoval na Dark modu, což je vlastně mod pro Doom 3, takový Thief. Takže to mě hodně pomohlo, plus vlastně univerzita. A jak jsem ji dokončil, tak v roku 2009 jsem šel přímo do Bohemia Interactive v Mníšku pod Brdy. Tam jsem dělal na Armě 2 Operation Arrowhead, potom jsem dělal na Carrier Command Gaia Mission a vlastně i z toho vznikl Take on Mars, který mám trošku za sebou. Ten projekt vlastně byl na cca 5 až 7 let a potom jsem dělal vlastně na neoznámeném projektu, který mě navedl vlastně až na to zrealizovat takovou hru, kterou jsem chtěl si vyrobit už vlastně od dětství. Vždycky jsem miloval Dunu 2 a rozhodl jsem se, že prostě, že chci udělat takovou jakoby FPS lomeno RTS verzi Duny 2 v podstatě. A technologicky to nebylo možné, když jsem to chtěl dělat, což bylo v nějakým roku 2005, 2006, něco takového. Takže ten koncept je poněkud dost starý. Takže i ty názvy, ty jsou původní, které jsem měl tehdy. Takže až teďka konečně můžu zrealizovat tady tenhle, jak bych to nazval, písečnou fantazii. Koncem 2018 jsem to dělal tak po večerech a koncem vlastně 2020 jsem to ukazoval Markovi, při nějaké příležitosti, jenom tak, protože jsem vždycky mě zajímal jeho názor, vlastně takhle vznikl i Take on Mars, tak mě zajímal jeho názor. A mu se ten projekt líbil a tak jsme se vlastně dohodli, že to můžeme jako vyvinout takovýmhle způsobem. Že to stane samostatná hra, ale protože jsme nechtěli odebírat vlastně nějaké síly z různých projektů, tak to dávalo smysl to dát do inkubátoru, kde to je vlastně samostatný malý indie projekt. Hra samotná běží na Unity High Definition Render Pipeline a důvod, proč jsem nevybral nějaký jiný engine, například Enfusion, to nebylo záměrný, to bylo tak, že to tak v podstatě vzniklo. Tehdy Unreal Engine 5 ještě neexistoval, chtěl jsem to dělat jakoby takovou samostatnou činnost. Enfusion ještě nebyl připravený na nějaké jakoby boční projekty, ještě byl těžce pod vývojem, takže to nedávalo smysl se jakoby vrhnout do toho na Enfusionu v tu chvíli. Takže jakoby dneska bych asi možná i zvolil jakoby jinak, ale jakoby já jsem třeba s tím enginem docela spokojený, dávalo to smysl pro tenhle projekt. Na nějaký potenciální pokračování to bych asi zvážil něco jiného, obzvlášť kdybych chtěl dělat nějakou větší škálu, víc jednotek a podobně, tak si myslím, že Unity je výborný na menší projekty, na fakt obrovský projekty si myslím, že jsou vhodnější jiný enginy. Ze začátku jsem na tom byl sám. V jednu dobu jsem měl 2 lidi, kteří mi pomáhali. Jeden vlastně dělal UI, to je vlastně grafická interface, to je menu, HUD a podobné věci, ikony a takovéhle věci. A vlastně druhá mi pomáhala s lokacema, ta dělá vlastně, skoro všechny lokace jsou vlastně její, ta momentálně dělá na Armě už. A já jsem vlastně dělal jakoby zbytek. Některé modely jsou koupené, teda většina modelů jsou například koupený na různých stránek, smíchané dohromady, upravené, barevně byly potřeba samozřejmě odladit na tu scénu a podobné věci. Zvuky jsem dělal já a veškerý jakoby multiplayer infrastruktura, FPS ovladač a tyhle věci, všechno jsem musel potom psát já v podstatě. Co se týče platform, na kterých to vyjde, tak to vyjde na Steamu, PC, funguje, zkoušel jsem to, funguje to na Steam Decku, ačkoliv to ještě není na to naprosto odladěný, tak ale jako nějaký další platformy, například PlayStation nebo Xbox, jsou na zvážení, ale to bude těžce záležet na tom, vlastně, jak se nám to podaří prosadit na tom PCčku. Jsem moc vděčný, jako že jsem vlastně měl takovouhle možnost v inkubátoru se vlastně jakoby vybudovat ten projekt od prototyp fáze až do takhle do vydání. A rozhodně bych doporučil někomu jinému, kdo má třeba právě ten je v té prototyp fázi a neví, jak to dotáhnout úplně do konce, tak ta výhoda takhle jakoby v tom inkubátoru je, že může přijít s tím projektem, dotáhnout ho vlastně tady v rámci inkubátoru a má tady spoustu lidí, kteří mu můžou případně poradit. Jo? Spoustu profesionálů, kteří tady dělají strašně dlouho, tak můžou poradit vlastně, jak nějakou věc, feature implementovat například, nebo prostě konzultace různě, obecně. Tak to si myslím, že je taková jakoby věc k nezaplacení pro někoho, kdo hledá vydat projekt, ale nejenom vydat, ale vlastně trošku s tím i pomoct.
díky tomu, že Bohemia Interactive je světoznámá a takhle bude vydávat individuální projekty, tak je to vlastně velká výhoda, že místo toho, aby člověk to vydával sám nebo skrz nějaký malý publisher, který v podstatě tak jako ten projekt je takový relativně ztracený, tak takhle je velmi dobře zviditelněný. Jo, že vlastně díky té konzultaci a takovýhle věci plus vlastně ten marketing a podobně, tak to zařizuje vlastně Bohemia Interactive skrz ten inkubátor.